Ahojte, já vás vítám u dalšího Nejboxu a vrhneme se na balíčky, protože balíčků jsem dostal na SignTube taky milion a těším se na ten obsah, doufám, že tam nebude nic plesnivého nebo zkaženého, nebo dokonce živého. Uvidíme, jdeme na to. Máme tady první balíček a je teda hodně zalepenej. A dokonce je tady napsáno pro Nejfa od Katie CZ a tady je napsáno Nejfake a tady je YouTube. Tak já si vezmu svoji fajnovou Nokiu. Tak jo, máme to a uvnitř se ukrývají. Takže to máme a uvnitř se ukrývají opravdu poklady. Jdeme na to. Prvně tady máme můj znak, z druhé strany dopis, ten si necháme až na konec. Dále tady máme pár otázek, to si taky necháme na konec. Pak tu máme lízátko žluté barvy, úžasně stylové, děkuju moc. Pak tu máme tohle úžasný parapíčko, já si vzpomínám, že jako malý kluk jsem si to vždycky dával frajersky do pohárů. Takže děkuju moc za parapíčko. Pak tu mám šmoulu, ten vypadá, to je takový ten koumák, takže úžasnýho šmoulíka, děkuju opět. Pak tu mám plakát Justina Biebera. Děkuju moc a z druhé strany mám nějaký holky, ty neznám, takže si na stěnu spíše dám toho Justina. Ty, a tady byl ještě mladej, to byl ještě kousek, to vám řeknu. Pak tu mám další plakát, doufám, že to bude něco ještě lepšího. Ano, další Justin, ale úžasný. A z druhé strany je teda na půlce Katy Perry s rovnátkama a pak tu máme Taylora vlkodlaka, takže úžasný plakáty, určitě si to někam přilepím, protože Justin je Justin. Dále tu mám tuto růžovou věc na špejli, takže děkuju moc. On to jde i do té pohovky zapíchnout, takže děkuju strašně moc. Pak tu mám psíka, haf, haf, úžasný psík. Pak tu mám skateboard, já nevím, možná, že to někomu přijde divný, ale pokud chcete skateboard mi posílat, tak možná větší, tenhle se mi zdá přeci jen k velikosti mojí postavy trošku malej, ale děkuju moc, jezdí, úžasný. Pak tu máme něco z papíru, to si taky necháme nakonec. Pak tu máme prase. Ty jo, a teď nevím, jestli je to k jídlu, jestli je to... Ty jo, není, já jsem myslel, že je to marcipánový prase, tak není, ale kousal jsem do toho. Takže prasátko, děkuju moc. Pak tu máme Hello Kitty prsten. Takže ten si, pokud mi na nějaký, na malíček mi je, takže Hello Kitty prsten, děkuju moc. A pak tu máme náramek, žlutej, nejfejkovskej, takže ten poputuje k dalším náramkům, ne že bych těch náramků měl nějak málo, jo. Přeci jen ruka ještě pokračuje až tady k předloktí, takže nebojte se posílat další náramky. Děkuju moc. Pak tu máme přívěšek s kofolou. Děkuju moc, přívěšek, super. A nakonec tu mám tento náhrdelník z gumiček. Takže opravdu se cítím velice, velice frajersky. Díky moc. A půjdeme teda na ty dopisy a otázky. Ahoj Nejfe, jsem moc ráda, že jsem tě mohla poznat i v realitě. Jsi můj vzor a moc si mi pomohl. Jsi moc milý a zábavný.
líbí se mi tvé songy a samozřejmě i jiná videjka. A abych nezapomněla, dodáváš mi i trochu rozumu. Doufám, že se potkáme i někdy jindy. Do balíčku jsem ti zabalila nějaké maličkosti. Snad tě trochu potěšili. Neboj se, není tam schnilá zelenina. Měj se krásně a skládej básně. Čau, tvoje faninka KT.cz. PS, nejsem Belíberka. To jo, no ale ze mě asi bude brzo Belíber, když mám takový pěkný plagáty. Děkuju moc, úžasný KT. A budeme teda na otázky, které si mi sem ještě napsala. Jaký to je být takhle dlouho pod maskou? Já už to tak nějak beru jako svoji součást, protože když se řekne nejfake, tak ta maska nebo ten šátek tomu tak nějak patří. A jestli někdy dojdu do té fáze, že budu nejfake bez té masky, bez toho šátku, tak nevím, no, možná, že někteří lidé zůstanou jenom u toho, že je pro ně nejfake vlastně ten šátek, ta maska. Ale jaký je to pro mě? Pro mě je to na jednu stranu strašně svazující, protože nemůžu dělat to, co ostatní youtubeři, tak volně jako oni. Na druhou stranu mám pořád to soukromí a nemusím se bát, že mi někdo na ulici třeba ukradne moji Nokiu. To bych nerozdýchal. Jak reaguješ na lidi, kteří se tě stále snaží odhalit? Já osobně jsem myslel, že po zaříkávači lží, kdy jsem všechno uvedl na pravou míru, kde jsem se jí odhalil, kde jsem dal návod, kde najít to, jak vypadám, jak se jmenuju a podobné věci, tak to tak úplně neutichlo a pořád se najdou lidé, kteří píšou, hele, tak jsem tě odhalil, ty seš ten a ty seš tamten. Možná se toho nikdy nezbavím a třeba i za 20 let pořád lidi budou říkat, jo, seš tady ten. Uvidíme, no, třeba to lidem jednou dojde. Co doporučuješ začínajícím youtuberům? Tak youtuberům, kteří začínají, tak určitě bych doporučil to, aby vydrželi, protože to si myslím, že je ten nejtěžší krok vydržet, protože když začnete točit, dostanete se do fáze, kdy vás nebude nikdo sledovat, kdy vám nebude videa nikdo lajkovat, nikdo komentovat a budete tam mít třeba 5 zhlédnutí, že se někdo na to náhodně podíval. Ale já si myslím, že to není důvod přestat. To je, naopak je to důvod k tomu točit ještě víc a ještě víc. A pokud to vydržíte dostatečně dlouho a ty vaše videa budou mít nějakou kvalitu a něčím zaujmou, tak ty odběratele budou skákat nahoru, nahoru, stejně jako zhlédnutí a jednou spolu můžeme sedět na santiu vedle sebe a promítat v kině nějaký naše společné videa. Nic není nemožný, takže pro vás určitě motivace vydržet a točit na YouTube pořád dál. Jsi fanoušek nějakého youtubera? Fanoušek možná ani tak ne, ale mám nějaký youtubery, se kterýma jsem v takovým lepším kontaktu a stavu a tak spolu si navzájem komentujeme videa, třeba i pokecáme takhle mimo YouTube a já si myslím, že je to fajn mít takhle kamarády mezi youtubery, takový kolegiální kamarádství, kdy prostě si navzájem můžeme říct, hele, tohle video se ti povedlo, tohle ne. A je to super. A já děkuji za tyhle 4 otázky, na které jsem mohl odpovědět, KT. Děkuji za všechny tyhle dárky. Děkuji za slušivý prsten Hello Kitty a za slušivý náhrdelník a všechno. Je to úžasný. Strašně moc děkuji. Úžasný. A děkuji. Ahoj, tak já bych ti chtěl poděkovat za zhlédnutí tohoto videa a pokud se ti video líbilo, tak mu prosím tě dej lajčík a pokud se ti nelíbilo a nemáš mě prostě rád za to, že jsem tak úžasnej, tak mi prosím tě nedávej palec dolů a dej mi ho stejnak nahoru, já si na to potrpím. A těším se zase na tebe u dalšího videa a měj se nejfajnově a sayonara.